A jede se. Co? Jakože natáčí. No. Ale potřebuji si trošku rozjet, abych pak nemusela šlapat. Dělej! Kristina! Pojď! Já spěchám. Proč? Nemůžu. Proč? Tak chci něco aspoň natočit, ne? Hej, já mám nápad. No. Dobře, já bych to natáčet. Co kdybychom tohle neobjížděli, jeli a vzali to jakoby do, ale nech do poli, nic neříkat, až to do poli. Jeli bychom jakoby dolů, týže Andrejku, tam bychom to projeli tou uličkou. Já něco řeknu. Tam je kousek s kopečem a pak bychom jeli furt z kopečka a pak bychom vyjeli u hospody a vyjeli bychom jakoby zadem, jakoby z těch jatek. My jsme tam si minule sradně máme, tam vůbec furt jezdili kolem, to bylo úplně strašný. Prosím. Já se bojím. Jo, já jdu s tebou, já tě ochráním. Jo. Slibuju. Jo. Slibuju. No, dobře, a můžu tě pak dát na YouTube. A můžu to dát na Face. Ale když se mnou pojedu. Jo, pojedu. OK? OK? OK. OK, dobře. Ale teď se prosím rozjet. Jo, prosím. Kurně, já furt natáčím. No, prdele. Možná ne. Počkej, já se zastavit. Jejda, já už nenatáčím, nebo natáčím, já nevím.